Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kde se spolu ukážeme, jaký mám ráda čaje. Takže první čaj je Saga. Saga. Takže ukážu vám, je to černý rybíz, no, je to černý rybíz, takže takhle. A je to asi višňový a je to takový to. A strašně hezky voní. A dělám si ho furt a takhle. Tak, další tady je tam opravdu ještě hodně. Tak, a je tam asi, nevím, kde to je. Je jich tam, 100 ml, 36 gramů, a tady nevím. Je to do 9.2016, takže to je dobrý. A je tam asi 100? Jo, 100 jich tam je. Je tam 100 a asi jsem je kupovala za 50 korun. Takže což myslím, že to je dobrá cena za tak hodně čajů, takže jako dobrý. Další tady mám malinový, je to od té babičky. Asi babička růženka, takže lesní příchuť, lesní malina 20 sáčků a já je ušítám a mám asi fakt jenom 3 čajčky a je to výborné a taky si hodně dělám spíš tenhle malinový, protože já jako ani nevím to. Tak a tady je dobrý výběr, takže tady máme vlastně na dobrý výběr, tady to máte napsaný. Dobrý výběr, že jsme si koupili dobrý čaj. A ten jsem kupovala asi za 25 korun, takže to jde, že jich tam je 20 sáčků. Takže ještě jednou ukážu, je to Saga, tady to je zase slovenský a tady to je zase český. To je dobrý. Babičina růženka 20 sáčků, příchuť lesní malina, takže takhle. Mňamky. Další tady mám je černý čaj. Takže je to minutka 100 sáčků, takže černý čaj porcovaný. Jsou to takovýto sáčky, já vám je ukážu, ale mám jich tam asi málo už, ale nebudu je teď počítat. Jsou to takovýhle, ale nevoněj vůbec. Takže to je to. Takže takhle. Takže je to takovýhle nová kvalita, lepší chuť. Černý čaj, proto jsem četla. Tady černý čaj pro Slováky. Já to nepřečtu. Černý čaj porciovaný. No. 100 v recu šok, cože? Minutka, je to úplně stejný. Nová kvalita, lepší chuť, to je. Takže tady to je česky a tady teda slovensky. Je to černý čaj, jmenuje se Minutka, takže a já ho určitě doporučuji. A další bylo, jaký mám ráda džusy. Takže říkám, první džus vám ukážu. Takže první tady je tenhle je to pomerančový džus. Miluju tu jeho příchuť. Takže takhle. Je to Dauch, to nevím, co to je. A je to Happy Day 100% orange, vitamin C, vitamin Purple 2015 a má tu záruku a tady je nějaký obrázek. Nevím, jestli bude vidět. Asi, nevím, já tady mám blbý světlo a zítra budu natáčet určitě líp, protože já nevím, jako co s tím mám, že tady prostě úplně to svítí a tady to prostě v kameře to mám úplně blbý. Takže takhle je to oficiál. Teda najdu vám teda ten datum. Tady nikde není. Jo, do 9.8.2016, takže to je dobrý. Takže tenhle pomerančový. Já piju jenom pomerančový, takže to je dobrý. Takže, ježiš, ten je těžký. Takhle. Je to 20 litrů
super cena, Saprio, pomeranč bez konzervantů 20 litrů, 2 litry teda, super cena, pomeranč, a tady je teda ještě, tady je taková rodinka a tady právě, že na stole jedí a že tady mají ten džus. Nejlepší k jídlu, nejlepší k jedlu, to je zase slovenský. A tady to je zase tam. Takže takhle. Je fakt dobré a stojí 36 korun, takže já myslím, že 2 litry je dobrá za tuhle cenu. Takže jako dobrý. Teď jaký mám ráda jídla, takže to si řekneme. Jídla mám nejradši, mám segedín, mám asi 6 jídel, nebo já nevím, ale řeknu, mám segedín, knedlo, zelo, vepřa, pak jako špagety, pak, počkej, jak se to říká, to je ta, koprovka, fuj, to je ta, nevím teď, ale prostě, fuj, počkej, počkej, je to omáčka, taková bílá, je to omáčka, ale teď si nemůžu spojit, nevím, normálně nevím, takže 3 věci zatím. Tak a teď, co to pec chrochtá, takže já se omlouvám za něj. Je to Lucy, je to Sharpay, takže to se nebudem. To, co nesnáším za jídlo. Nesnáším koprovku, je to fuj. Nesnáším máslo, mlíko a takové věci. Prostě takovýhle věci nesnáším. Je to hnusný, někomu to chutná, mně prostě ne. Takže je to hrozný. Takže jako já nevím, jako co mám jako jíst, nebo vím, co mám jíst, ale prostě nesnáším tohleto, prostě to mlíko a máslo. Vždycky se z toho pobliju, takže bych to nikdy nejedla. To samý, sunár mi nechutná, protože teď se mi narodil bráška a když ho krmím, tak ten sunár úplně páchne a to je hnusný. Prostě úplně hnusný. A to je všechno pro dnešní video a s tím ahoj!